všichni známe a všichni víme, jak funguje. Až na... Jo, kukudo, co se dělá? Hej. Hodí tě. Utíkej, jdi tam. Takže čau lidi, vítám vás u nového videjka, tady je Peťa a vítám vás u nové série, prázdninové, z Minecraftu. A je tady tma? Já se bojím, se stane co blbýho, ne? Podkopí se. Co? Ne, to nedělej, tam budeš 5 minut. A... O chvíli kopání později. Bohu, jo, mám 10%, jo, takže. Jo, co dělat? Jo, vidím k mu. Co mám dělat? Já slyším, slyšíš je? Jo, a slyším je. Vylez ven? Co? Jo? Jo, vylez. Jo, on je tady, on je tady. Ježiš. Nástroj. Co dělat? Zabij ho. Salo. Tebe vážně zabil jsem být. Tebe. Zůj se na stromě! Prosím, mám jí dolů, ze stromu? Prase, běž ho zabít. Mám skočit ze stromu? Jo, na tu prase. Jo, dobře. Samozřejmě, máme rádi zvířata. Je! Prase! Ne. Těžím. Ovce, rychle zničí, zabij, aby jsme vlnu. A to je zombík. To nevadí, zabij ho. Hej. Tohu! Ahoj, Joši! Já mám to zemřeš. Přežím! Je! Au! Hej! Halo! No? Pomoc! No tak jo! A já myslím, že vedu, že jo? Kamo, neutoč tak rychle, bo! Yes! Je! Tak honem! Zabij! Komiňík! Komiňík! Spidermana, běž ho zabít. A se bojí. Ukaž mi, kde je tady Green Goblin. Dobře. Osborn. Jestli uvidíš creeper, tak utíkej, bo tě zabijem. Jo? Jo. A co dělá, on bouchá, viď? Ne, hej kámo, on mě přijde k tobě, ale... Jo, to je ten zelený bazilišek, to bouchá, já vím, to znám. Jo. Co není to, vola? To ne, aha. Aha, Zoši. Aha! Dítě! Jaký dítě? Oho, dítě. Utíkej! Se bojí. Kámo, to je nejvíc opimop. A tvůj bratr. Jak se plave? To se dá plavat, cože? Minecraftu se dá plavat? Ty tam. Co? Kde? Ty tam. Já už ji neprazil. Tady je Titanic, vole. Máme světlo. Přežili jsme. Náhodou Titanic, že jsem tebe úplně nadě. Co? S tímhle? Jo. Chci víc? Ne, no, halo. Vem to celý. Tak, je to pustá a ty tady 4 logy. Já se bojím. Tam už, no, tak jako i takhle. A ty, jo. Ne, co tak? No, tak pojď, no, tak jako každý a tak, je. Tady to máš. Jo, a je můj. Teď ho polož na zem, polož na zem. A nedužím ho nikomu jakože. Ne, polož na zem. Čekej. Kamo, ty třeba nezmírej. Ty třeba dřevo. Jo, spíš já pojď. Čekej. Jo, tak. A co? To dřevo? Jo. No. A co s ním? Tak. A teďka na něho klikni. Dělám. Jo. Ne! Jo, a co tady? Co tady? Tak. A teďka si vykraftí čky. Co? Nůžky? Tyčku. Tyčky. Tyčky, tak. Tak, 4 stačí. Teď si tam položí tyčky místo těch dřev, kde si teďka měl. To je osa. Jo, uměl. A ne u mě. Jo, tak teď je položí zase na sebe, že? Hej, přijde, osa. Hej, to vymaj. Jo, dobrý. To je u tebe? Kamu? No, tak. A máš to. Je, co je? Já se bojím. Co ti nic neudělá? Je! Ne? Jich je víc. Nedělej. Pomoc. Oni si mají úl. To bych nedělal, nezničila. Bude nějaký, jestli nic nezničíš, taky zabijou včelky. Co? Tak, to je zašenka. Aby to se bude jo, tak. A teď já si vám ty jo. A ty jakoby zase jinou linu, asi to řekl pačáč. Ano, tak. Tak, tak. Ne, tak. Já jsem střiště a jedna hovou, zjednáče. Jo. A teď já si vám ty řekl pačáč. Jo. Posem se domeček.
No, tak si postavil domeček z kamínku, ty vole. Z kamínku! Tak. Krásný. Je krásný zápas slunce. Taková krásný zápas. Zahrádky. Už je tady noc a my se uvidíme u party 2, takže zatím čau. Just.